Hello there, tady Hreselor z Dámy.cz. Vítejte u dnešního videa a po strašně dlouhé době, přibližně 2 měsících, jsme zpátky na oficiálním kanálu Dámy.cz, který už nám existuje od 1.1.2020. Takže jo, hurá, pravda vítězí, Google pomůže a hlavně děkuju všem za podporu i minulého kanálu, který právě má jenom pár odběratelů, jsou tam právě věrní z vás. A pokud se vám něco takového stane, máte problém s Googlem, někdo vám ukradne účet, někdo se vám napíchne na váš Gmail, kde máte soukromé informace, máte tam platební informace, máte tam Steam, máte tam Discord, Instagram, TikTok, prostě s tím kanálem, s tím Gmailem. Je propojený všechno, co mám s kanálem. Takže, proč to vzniklo? Proč se to stalo hlavně? Jak to řešit? To je druhý bod. Třetí bod je, proč se tohle děje? Takže první bod je jednoduchý. Lidi tohle dělá. V podstatě třetí bod můžu vynechat, vane jako první. První bod je jednoduchý. Proč tohle lidi dělají? Dělají to z důvodu, že vám na váš kanál hodí odkaz na stream, kde běží třeba aukce Bitcoinu. Nebo prostě něco s Bitcoinem. Já vám to ukážu jednoduše. Já si takhle tady dám obrázek. A já vám ukážu, co se tam právě děje. Tak. Já tady můžete vidět YouTube Studio. A můžete zde vidět Account Hack. To je můj stream, co jsem já ten stream, co měl ten debil, já jsem ho přejmenoval. Můžete vidět, že ten stream viděl 1000 lidí, má 442 lajků a trval 11 hodin a 53 hodin. Za tady ten stream se tomuhle člověkovi podařilo vydělat s tím, že tam měl fake odkaz na Elona Muska a v podstatě, abyste mu prodali svůj Bitcoin a prodali mu peníze a dostali za to Bitcoin. Levně. Jasně. Ale tady je ten problém. On tam měl svůj vlastní odkaz. A ten člověk za ten stream, za těch 64 hodin, vydělal skoro 50 tisíc dolarů. Se na to přišlo. Mně to napsali YouTube. Že mu to sledovali, že se dostali do toho odkazu, co tam byl. Že přes Kotor se zjistili, kam to chodí. A mimochodem byl z Ruska. Jo, už zase, skvělý. Proč Rusáci mi berou účty? Nejdřív na Steamu, teďka tady. Ale o to tady nejde. Tady jde o to, že oni to dělají právě, aby si tam hodili tu reklamu fejkovou. A hlavně, aby z toho měli samozřejmě cash. Druhý bod je, jak tomuhle zabránit, nebo nezabránit to tomu. Nezabránit. Já tam měl plný ochranu toho účtu. Hlavně, tady spíš. Co dělat, když se vám tohle stane? Běžte číslo 1 na Twitter. Začněte spamovat YouTube support s tím, že se vám někdo dostal na účet. Doslova tam spamujte. Pošlete jim screenshoty, že se tam nemůžete dostat. Pošlete jim screenshot, že se nemůžete dostat na mail. Že nemáte přístup k YouTube. Že vám váš kanál dali do shadow režimu, neboli přejmenovaný. A všechny videa jsou soukromí. A hlavně, co je nejdůležitější, je na tom záložní e-mail, na který to chcete předělat. Protože já nejsem na svém e-mailu hereslor.cz, ten je smazaný. Teďka je nový e-mail, který vám dám do popisku, bude v každém popisku. Takže budete moct psát tam. Je to nový kontaktní e-mail přímo na Dáme hru. Tady ten kanál mám teďka na svým soukromým e-mailu, který je doslova jenom udělaný kvůli tomu, aby tam byl kanál. A je ochráněný momentálně Googlem a YouTubem, takže se to chrání sami, nemusím se já o to starat. Když se tam někdo bude chtít dostat, přijde mi zpráva, jestli jsem to já nebo ne. Já potvrdím, ano, jsem to já třeba z nového zařízení, třeba když si koupil nový telefon, nebo koupil, nevím, nový počítač. Dám, že jsem to já, napíšu, co se děje, oni mi to schválej a propojí mě. Takže ano, moje bezpečnost teďka je řízená samotným Googlem. Mám teďka, dostal jsem kontakty na ně, mám telefonní číslo na tady člověka z Česka, který právě dělá pro Google. Mám telefonní číslo na Američana, co právě dělá pro Google. Mám číslo na YouTube, na
jednoho z, ne, z pracovníků, co tam práci o to starají. Hlavně, pardon, pokud by se vám tohle stalo, je velmi pravděpodobně, že se stane to, co se stalo mně, a to, že přijdete o všechny, opakuju, všechny nasledované hodiny k monetizaci. Přišel jsem o 3500 hodin monetizace. Jo, to je strašně moc. Chybělo mě 500 hodin a měl jsem monetizaci, mohly být peníze z kanálu, mohli jsme mít nějaký merch, na kterém teďka se, který jsem já, na kterým pracoval, než se tohle stalo, a pořád na něm, jak mám uložený, samozřejmě, chci ho udělat. Budou kryty na telefon, nakryty na telefony budou, to se rozumíte. Ale v podstatě tohle všechno, jo? Tak tohle by byl můj příběh, jak jsem přišel o kanál. Vím, čekali jste to, že to bude víc dramatický, víc naeditovaný. Podívejte se na Roda Veltna, ten to vysvětluje úžasně, proč se tohle děje. Já jsem chtěl mluvit to svýma slovama, nechtěl jsem se s tím nějak srát. Já chci začít pracovat na nový tvorbě. Chci, aby to byla zábava, takže asi tak. Jo, já děkuju, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce.